Ahojte lidi, dneska vás vítám u dalšího videa a dneska budeme natáčet včeličky a jdeme na to. Jdeme a jdeme se ještě umístit, jasně musíme se umístit, jinak kde bychom bydleli, asi někde lidi. Tak a máme tady naše milunké včeličky. Trčina nám vyndala půlku medíku a můžeme se jít podívat. Lidi, co to je? Počkejte lidi, náhodou se nám půjdu podívat. No jasně, brouci, help me. That's scary, man. Musíme utíkat, aby nás tenhle blbej brouka. Lidi, koukejte, co jsem to našla. Jsem radši chodit nebudu, ale když to je zajímavý, lidi. A kouka, tady je husté. Lidi, jsem ráda, že trošku svítím. Lidi. Máme proměňovák, lidi. Tyk. Máme proměňovák. Super, tam jsem se chtěla dostat a máme ho, takže jdeme, tak pojďme, tak jdeme ven, získali jsme náš proměňovák, halo, aha, takže to je super, nejlepší. Zostali jsme proměňovák, což mě nejvíc těší. Tak vylézeme, bim. A do desítky. A jdeme. Máme další proměňovák. Lidi! Lidi, já jsem trouba. Já jsem včela, aby jsme do... Tamhle je další proměňovák, lidi. No dobře, tak tam jdeme znovu do té desítky. To jsem právě chtěla. Tady bych se odstřelila. To je dobrý. Hopsa. Tak. Aby jsem se vystřelila. Já nevím pak, jestli se... Na desítku. Sakra. Tak, na desítku dobrý hřelo. A... Pim! No tak asi jsem se to špatně zmáškla. No dobře. Tak máme tady kolo. A kde je desítka? Tak jo, jasně tady. Tak jsme tady. Já se bojím. Oh my gosh, to byl ofous. Tak to byl ofous. Jdeme do rasítky. A změní se hudba. Tamhle je medvídek. Za 12 čeliček. Tak kolik jich máme? Jeden, jak já je nastihnu počítat. Já se můžu odstřelit. Tak to asi nebyl moc dobrý nápad. Tak jo, tak jdeme zpátky. Čau. Nechceme žádný úkol. Tak jo, lidi, já mám co skákat. Já lidi vůbec nevím, kam jsem se to... lidi. Tak, lidi, jak nikdo se dostal na včelku. A je to
Barunka. Tak zase vyskočím a jsem se pro Boha nedá jít, tak jdeme zpátky. Kakej. Jak bych měla se dostat sem? Tak teď jenom se teďka bojím, abych nespadla. Ha. Oh my gosh. No tak lidi, to byl o kousík. Na labě. Lidi, on naskočil sem! To bylo dobrý. Šubáby, hep. Šipse. Já bojím, jestli mě to vystřelí na té pětky. No, k tomu pandovi. A kde je ta patnáctka? Lidi, já nevím, kde je patnáctka. Takže si musíme rozmyslet svůj mozek a musíme jít rovnou za čumákem. A to je vše. No jasný, honě, no, ladybug, ha, ha, ha. To jsem krávě chtěla, ha, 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 ha. Konečně. A tady já tady, ukáž, já chci to. Je ta čelka, která dává tu rychlost. Jo, dej nám jí. Díks, ať, hopsa. Nejde mu skočit nějak na hlavu tomu medvědovi, nebo tak nic. Nechci skočit tomu hlavu mu medvěd. Tak jo, tak nejde, škoda. Tak jdeme s klukama. Je má co hodně. Jdeme s ním. Tak jo, být potichu. Banga. Jo. Lidi, takže jdeme znovu. A rychle běžíme do patnáctky. Be smiling. Lidi, rodíks, no dělejte, bojíte lidi, včelky, no, aspoň, že ho dobojovali, no jsem ráda, že ho dobojovali, protože jinak by to byl šmejďák, a já jsem tak, já nemůžu, já nevidím, tak, konečně. Já jdu zkrátku, up. No dobře lidi, já nechci. Kde to se zábe lidi? Tak lidi doufám. Hopsa. Ty lidi. No, aspoň, že tam jdeme. Já jsem teďka fakt. No, lidi, tak jsme byli poblíž. No, tak aspoň jednou si jdeme zatěšit. Tak zatěšíme si. Tak zatěžíme se. Takže
Já se s vámi loučím a při dalším díle čus, čus, čus. A jestli se můžete všimnout, přišla naše kámoška a k tomu čus, čus, čus.